symbolem naší jednoty a bratrství. Spojíme se tedy ve společné modlitbě a volejme s důvěrou našeho nebeského Otci a budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Prosme ho, ať v každém z nás posiluje pocit odpovědnosti, abychom usilovali o společné dobro. Prosme ho, ať nás naučí nezištně sloužit druhým, abychom nehledali jen vlastní prospěch. Prosme ho, ať nám pomáhá jednat ohleduplně a moudře, abychom i v obtížných situacích nacházeli dobrá řešení. Prosme ho, ať nás naplní vnímavostí vůči potřebám druhých, abychom byli obětaví a nemysleli jen na sebe. Prosme ho, ať provází svým požehnáním celé toto společenství, abychom byli připraveni pomáhat těm, kteří jsou v nesnázích. Prosme ho také za naše zemřelé, kteří svým životem a prací připravovali to, na čem můžeme dnes stavět. Prosme za posílení našeho papeže Františka v jeho náročné pastýřské službě. Prosme ho, ať naplňuje všechny politiky a státníky darem moudrosti, pokory, ušlechtilosti pro jejich poslání.